Mí přátelé, zdravím vás opět, tentokrát v pátek 30. října. Slovo starého zákona. 6 dní budeš pracovat, ale 7. dne odpočineš. 2. Mojžíšova. Dej pozor na sebe i na učení. Trvej při tom. To je z 1. Timoteovi. Boží slovo je nejenom něco, co máme umět dobře mít nastudované, nějak se v tom orientovat, ale je to něco, co nás provede k tomu, abychom žili podle toho, co také říkáme. Není to teorie, není to jenom nějaké vyznání nebo světonázor, je to prostě praktická věc. A dnešní slovo nás vybízí k tomu, abychom 6 dní pracovali a 7. dne měli odpočinek. Tedy, abychom nejenom mluvili o těch věcech, co je třeba dělat, ale také prakticky v tom stáli. A je krásné, když nám Boží slovo nařizuje odpočinek, je krásné, když nám říká, musíš mít volno, musíš mít čas, kdy se prostě nebude pracovat. Jde to tak trošku proti duchu doby, který nás tak vede k tomu, abychom pořád něco dělali, pořád byli aktivní, pořád byli naplněni různými činnostmi. Prostě Bůh říká, ano, to je dobře, ale k tomu vyhrazen určitý čas a pak je jeden den, kdy je třeba odpočinout. A tak je krásné, že i dar 7. dne, dar odpočinku, je darem od Hospodina. A je to součást toho, jak jsme četli z Nového zákona, dávej pozor na sebe. Dávej tedy pozor na to, aby sám sebe si neničil, aby si žil tak, jak to Pán Bůh prostě chce. Pane Bože, náš děkujeme za tento den, děkujeme za to, že můžeme vědět, že nás povoláváš k práci, k tomu bychom plně pracovali, a děkujeme za to, že nám také dáváš odpočinek, odpočinek dne 7. i odpočinek v každém dni. Tak děkujeme za tu milost, že i odpočinek je darem od tebe a že je to něco, co ty chceš, aby bylo přítomné v našich životech. Tak prosím, aby si nás učil žít podle svého slova, tak jak ty si to přeješ. Děkujeme za to, že v tobě můžeme odpočinout. Chválíme tě a děkujeme. Amen. Tak přeji požehnaný den.